Právě odbylo 10 hodin, já se dnes iba túlám. Dnes mu dám iba pekné jména, aby... Neslyším tě? Já myslím, že si... Čeká se na mě? Vás vítám u dnešní cooking show. Opět začínáme včas, takže jsem mega ráda. Jo, já ti udělám podkres erotický. To je taková ta známá francouzská erotická píseň. Žitém. Víš, co myslím? No jasně, že vím. Tak řekni, jsem... tak nějak mávně, až budeš začínat. Mě. Ahoj, ty tleskneš jako ne, mávneš a netleskneš na začátek. A nebo mám mávnout takhle, jakože jedu. Jedu. Takže počkej, máváš nebo tleskáš? Tak tlesknu, ano. Dobře. A nebo pro jistotu. Ahoj, já jsem Fína, vítám tě u dnešní cooking show. Máme tady druhý díl v tomto roce, který je valentýnský speciál. Všichni se těšíme uchvatně na 14. února. A dneska jsme si tady s Vítkem připravili úžasný recept. A já... Zaberu. Líbí se mi, jak prožívá dnešní znělku, ale prosím, přivítejte Vítka, mého dnešního amora. Krásný dobrý den, ahoj. Když je ten valentín, tak jsem se rozhodl dneska pozdravit tímto způsobem. No tak já úplně zčervenám, ale tady. No, jako svetýrek, ladito. Přátelé, vítáme vás u valentýnského, já jsem taky úplně z toho znervozněl, valentýnského z toho polipku krásného na tvář, dílu naší cooking show. Pozor, už je to naše cooking show. Hezký, hezký. A mi vlastně se rvala, že proč furt tomu říkám, to je cooking show. To je pravda, no. Takže už si to pamatuješ. Budeme péct dneska. Legendární cheze chache, a.k.a. čískej dort, a.k.a. chizichichy, a.k.a. cheesecake. Krásný. No. A budeme teda dělat jeden recept nebo čtyři dneska? Budeme dělat jeden recept. A to z jediného důvodu, protože valentýn je typický, to určitě víš, typický americký svátek. Jasně. Spousta lidí říká, já furt jsem táhne ty americké tradice, já mám na to kašlu a přitom potají běží do květinářství koupit červenou růži a bombonieru milku, že jo, klasika. Americe jako sladká, vlastně láskyplná tečka nebo láskyplný desert je právě cheesecake. Ale tím nejhledanějším desertem v České republice během karantény bylo co? Ano, cheesecake. Úžasný. No, to tě úplně neohromilo, myslel jsem, že z toho padneš víc na kolena, ale je to tak. A než teda ještě začneme, jestli můžu ještě jako lehkou, jenom edukativní takovou jako... Edukativní jako vhled do toho, když jsme u toho Valentína. To tady je vhled, jo? Dobře. Tak pojď na edukativní vhled. Takový edukativní mě. Prostě zásun do toho tématu. Naprostý gro cheesecakeu je sýr. Víš, jaký sýr? Mascarpone? To není sýr, víš? Mascarpone je sýr, ale ne? To není tu pes sýr. Ke sýr sýru, král sýru. To je hermelínu. No, prosím vás, cheesecake z hermelínu nedoporučuju. Naprostý jádro, gro cheesecakeu je víš co? Sýr. Víš jaký? Ne. Je proto určený a to je sýr, který se jmenuje Philadelphia. Znáš to takovou tu vaničku? Jo, to je jo, sýr, jo. Který v 19. století vymyslel prostě jeden pán. A bydlel ve Philadelphia. Nebydlel ve Philadelphia, ale krásně hlavička ti jede v roce 2021 úplně perfektně. Děkuju. A ne... To jsou ty státnice. On ano, udělal státnice, tak to si zaslouží. Děkuju. Byl jsi ekonomie teda, jestli to nevadí. Jakou to má souvislost? No tak přesně z čeho byly, aby si nemysleli lidi, že to bylo jako, ze zeměpisů třeba. Myslím, že cheesecake nebude symetrický kruh, prostě uklidni se. Philadelphia se to jmenuje kvůli Philadelphia, což je americký známý město, kam se jezdí ochutnávat nový gastronomický jako věci, nový vychytávky, novinky a tak. Základ jsou sušenky, dá se říct rozdrobený korpus sušenkovej. A ta hlavní část toho cheesecake, jak určitě víte, je právě ta Philadelphia, smíchaná ještě s něčím. Ale teď přichází první otázka na tebe teda. Super, já už jsem chtěla si převzít já, solo. Já právě koukám, že se hlásíš, to už nejsou státnice. Jo, pardon. Takže když už tady je na mě, na tu kreativní čas zveganizování cheesecakeu, tak já bych chtěla zmínit, že jsou... Zveganizování cheesecakeu. Wow, fakt zveganizovat? Třeba no, tak to je takový počeštělý, hezký. To je hezký, to podle mě si vymyslela nový slovo. Oh, fakt? Děkuju. Můžete to samozřejmě dělat z vícero... Co kecám? Ne z vícero, může si můžete dělat dvou... Buď to tofu, nebo tofu. Jako a... uzený, marinovaný, ale doporučuji spíš to bílý. Že vy vlastně se můžete vybrat, jestli chcete udělat nepečený nebo pečený.
Aha, takže je víc možností. Samozřejmě. A pozor, to nám ulítlo. Cheesecake je sice typický americký dessert, ale nepochází z Ameriky, to je zajímavé. Tak s pizzou, že jo? Havajo. Ne, Havaj. Havaj není pizza totiž, protože ananas nepatří na pizzu. Ale tak furt je to pizza, akorát tam má ananas navíc, ale je to pizza, ne? Ne. Ale ne, počkej, já jsem chtěl říct, že to je právě zajímavý, že cheesecake... Co mi ulítlo? Ty jsi řekl, že nám to ulítlo. Jako celkově v životě? No, nám to hodně ulítlo včera. Prosím vás, co se týče cheesecakeu, tak cheesecake byl vynalezen, jestli to tak můžu říct, nebo vytvořen poprvé ve starověkém Římě. Tam ten cheesecake dávali bojovníkům, protože se tradovalo, že cheesecake má tu největší energii v sobě a díky tomu ty bojovníci můžou ty olympijské hry vyhrát. Že normálně by dneska byla olympiáda a ten člověk těsně předtím, než jde do nějakého souboje, tak se prostě futuje. Dobře, vraťme se k cheesecakeu našemu. Pečený, nepečený. Našla jsem nespočet receptů na nepečený cheesecake, který se převážně dělá spodek, oříšky, datle, rozmixuješ, zmáčkneš, prostě uděláš ten korpus. A proč to nemůžou být sušenky? Jakože je to raw, víš, nepečený většinou. Jo, úplně raw, aha. No, může, nemusí, ale já jsem se dneska rozhodla, že uděláme pečený. Což znamená, že tady máme doma sušenky. Takže máme sušenky. Ano, máme sušenky. Tak dobrý. To bude na ten spodek a samozřejmě tofu. Kdyby náhodou někdo opět sledují nás davy zájemců o tento recept primárně ze Šumavy. A kdyby náhodou někdo si opět stěžoval do komentářů, že my skutečně na Šumavě nemáme ani liči a ani tyto gulon sugar free fiber biscuits. Ale tohle jsme koupili normálně v Tesku, to jako i na Šumavě mají Tesco, doufám. No samozřejmě, tak záleží kde, tak Šumava je ohromná. No, Tesco je německý, ne? Nebo ne? Já nevím. Tesco je britský, to nevadí. Jo? No, ano. Špár, ne? Máš štěstí. Jaký špár? No, tak někde se to jmenuje špár, anebo to není to stejný. Interšpar? Aha. Pardon. Já jsem nevěděla, že dneska bude zkouška z toho, ze supermarketu, takže no, se víc připravila. No, není žádná zkouška. Já ráda jsem připravená. No. Máme pak tady ovoce, tím to budeme zdobit. Krásný, od 12 měsíčků a maliny, ty nevím odkud jsou, ale... Kauflandu. Ne, obojí z Teska. OK, tak pojďme na to. Co se děje? No, abych to zkontrolovala. Tak jdeme vařit, ne? Tak ty se divíš, že jdeme vařit po 20 minutovém úvodu. No, je právě jenom 8 minutovej. Aha, tak ještě 12 minut potaháme. Neboj se nic, uvolni se. Jsem taková, viď? No jsi úplně takhle, jsi tady prostě, já jsem připravená, no, já jsem udělala zkoušky teďka. Uvolni se trošku. Dobře, tak už jsem v klidu. V roce 2021 jsem se těšil na naši challenge, že každý první den v měsíci vyjde cooking show, na to se extrémně těším, máme spoustu nápadů, čekají nás zabíjačky, čekají nás dňový polívky, čeká nás toho hromada po celý rok, tak to prosím vás sledujte. Taky prosím vás napište do komentářů, zda jste si všimli zcela nového subscribe buttonu, který mi slíbila tvoje Fína, že vytvoří do tohoto videa. Už jsi našla ten recept? Jistě, mám ho tady připravený. Tak perfektní. Tak já jsem si tím řekl, na co se můžeme těšit v průběhu celého roku. Já jsem chtěla zmínit, že co se týče našeho receptu Vánočka, který už je tak megalomanský daleko, že se na něho skoro ani nespomínám, protože dneska máme 1. února. Ale všichni tam psali, že jsi nějak hodně pekl a prostě, že ti to šlo. Dostal jsi víc lajků, než já bych chtěla. Jo, pozor, za to chci poděkovat, přátelé, za to chci poděkovat. No. Měla 5 lajků, já 35. No tak takhle to nebylo teda. A ještě váhu. Dole. Ještě váhu. Tak prosím vás, já vám řeknu, jo. Jak mě tady moji fanoušci podvádějí s tebou, plně jako ne. Druhé Pardon. Místo, Fínka, 20 lajků. Druhé místo, jak si dal stříbrnou medaili, nechal jsem jenom 2, aby si cítila. První místo, Vítek, 39. Děkuju všem. Jakože podle toho výsledku by se tato show možná měla jmenovat Tvůj Vítek cooking show, ale nechme to, jak to je. No, kam zase jdeš? No, já přemýšlím, jestli neodcházím, vlastně. Jako chtěla jsem vydávat váhu, ale potom co jste ti říkal, tak že bych si... Jakože bychom měli dvě. Ne, jakože bys tady byl sám. Já bychom měli dvě váhy. Jo, pojď, ty jsi vina. Já si toho nevšim. 60 gramů sušenek, tak. Já nevím, jak to... Asi bych to rozmixovala spíš. Ne, to nalámeme. No, tak... To rozdrtíme. Mám to na druhé tako najemno. Jo, klidně. Takhle, dá se k tomu samozřejmě použít mixer. Ale já mám rád jako handmade. Tak mi zatím řekni, prosím tě, s kým budeš letos slavit 14. února? Já si myslím, že to strávím uklidem tady po týhle cooking show, protože jako, víš, jako vidím, kolik tady z toho okolo, jako... Ale není, že tady to pár, prosím tě, tak jak to mám dělat, no tak hold, prostě když člověk vaří, tak něco nedělá. No mě by to nevadilo, kdybys to pak uklízel ty. No teda 14. bohužel nemám čas, abych uklízel. Jo, tak to nevadí, no. Ty budeš někde toho na výletě, ne? Na výletě. Recept, podle kterého dneska tvoříme, tak vám necháme v popisku videa. Od Devio? Mhm. Skvělý. Tak potřebujeme 60 gramů opět. To
Tady vlastně máme všechny ingredience, ale... A prosím tě, můžeš mi teda říct, co je tady tohleto? Když už je ten Valentín, tak podle hmatu možná poznáš, co to je. Tak co to je, tak řekni. Tak lubrikant to je, ne? Ano, je to přesně tak, je to malý asijský lubrikační gel. A to jako... Když je ten Valentín. A to máš dovolil. Odkuď? Tohle. Není to z Tajska? Není to z Tajska. A odkud to je teda? A proč to tady je teda? Doma nějaký for, že mezi ingredience schováme tu nejzákladnější ingredienci na valentínský večer. Tady jsme to dali taky všechno, ale takhle v celku bych to tam zapekla. Ne? Mhm. Dobře, 60 gramů, prosím. A já jsem si teda řekla, že dneska na nic nešáhnu, co ty na to? Já jsem to tady připravila, jsem hezká na Valentína, tak... Nemusíš, já nemám žádný problém s tím. Všechno obstaráš, viď? Super. 5 gramů kaká. Kakao máš zde. Děkuju, už jsem se chtěl zeptat, jo, ale doufal jsem, že mi navedeš. No jasně. 5 gramů kaká, jo? 5 gramů kaká, ano. Tak co, to je lžička? Myslím si, že jo. To jsou dvě. Hele, kolem Valentínu je strašně jakoby různých teorií, jo, pořádně se neví. A jedna z těch teorií je taková, že císař Claudius II. Zakázal... Lásku. Ten hajzl. No pozor, ne? To si děláš legraci, ale je to tak? Normálně fakt? Zakázal, to je ten hajzl. Normálně zakázal lásku. A v jakým jsme teď století? 21. 2021 rok. A normálně tady ten císař byl takový parchant. Kolik? 20 gramů kokosového oleje. A co tohle je? Teď to už jsme používali. Jenom prostě je to stuhlý, ono to má takovouhle konzistenci, když je chladněji. Ale k čemu bys to připodobnila jako pro nás obyčejné smrtelníky? Prostě kokosový olej, to používáte i vy normální lidi. Děkuju, tak děkuju za připodobnění. Pořádku. Claudius II. prosím vás zakázal lásku a zakázal manželství toho vado. A to z toho důvodu, že věřil, že chlapi, když se nezamilujou, tak jim nebude čekat pozornost a tím pádem budou ty nejlepší vojáci, aby je povolal do armády a vyhrál války. Představ si. Tak to nejsme v roce 2021 určitě. Jako tím příběhem ne, já myslel jako teďka, že se jako... Kde jsme, jo, že jsem se ztratila, jakože prostě... Se byla zmatená. Existoval kněz, který říká, no tak, Claudius toto teda... Natajno oddával lidi. A natajno podporoval lásku. No a co se nestalo? Claudius II. Na to přišel a řekl, tak tady toho člověka vy zabijte. Byl zabit 14. února a jmenoval se svatý Valentín. Jmenoval se Valentín a potom většinou jsou lidi po smrti prohlášený za svatý, předpokládám. No, tak on byl právě prohlášený ještě během toho kamenování, ho prohlásil za svatýho. Olej. Kokosový olej. Jo, to je olej, jo. To se takhle dostalo. Ano. Já. Proč to není rovnou tekutý? Proč to rovnou neprodávají tekutý? To je zase otázka, jako. Ale proč se tohle neprodává, jako proč... Prostě teplota. Tekutý, že jo? Děkuju. To je odpověď. Tak si to dodělej sám, jo? Jenom prostě je to stuhlý, ono to má takovouhle konzistenci, když je chladněji. A tak já jsem chtěl jenom racionálně nějaký, abych to pochopil. Mhm. Tak jebička ti odpověděla, to je super. Šišmarja. A jako rovnou? Nebo během míchání? Já myslím, že to zvládneš. To není to nějak málo toho oleje. Josefínko, není toho oleje nějak málo? Já nevím, je to podle receptu. Pojď to tady otočit, pojď. Můj hodný už nevím. Ano. Přátelé, pojďte ještě jednou dneska, přivítejte u druhého antré Josefínku. Jaký já nemám totiž... antré, to jenom ty máš antré. No právě, ona je totiž vždycky smutná, že do týšou nemůže vstoupit jako na antré, tak teďka teda... Že co to jako spojí vlastně v té formě? Do stolního mixéru nasypeme ovesné vločky, kakao, sušenky, vše rozmixujeme na mouku. Aha, Tak to asi bychom měli, no. No tak co? A pamatuješ si, co jsem říkala na začátku? Vím. A co jsem říkala? Že to je vodevý a že na Kostarice. Tak ještě předtím. Předtím? Co jsi říkala předtím? Že jsi udělala státnice? Mám tě znovu pogratulovat. Ne, to bylo mezi tím. Říkala jsem, že bych to dala do mixéru. Aha. A jsi bych to rozmixovala spíš. Ne, to nalámeme. No každopádně, než to uděláme, tak víš, kde žili nejslavnější milenci? Ano, ve Veroně. Ano. Byla jsem tam dokonce. Byla jsi tam? Mm-hmm. Tak si představ. Hrozně se milovali, jo. A bylo to právě v té Veroně. února je 1000 dopisů, které tam přijdou. A
fakt opravdu člověk takhle vypadá. A ta Julie byla schopná přijímat tam spoustu dopisů. A do dneška, i když je to všechno vlastně jenom příběh od Shakespearea, jak určitě víte, do té Verony přichází na každýho Valentína přes 1000 milostných dopisů, jakože lidi milují tu Julie a že ji vlastně píšou. Hodně prospělo to, že se to teda jako podle mě namixovalo. Že opravdu v rukách to jako nešlo. Že se to vlastně spojí tím volem právě díky tomu, že ty kousky jsou malý. Takže díky tomu se to jako spojí. Takže máme korpus. Máme první vlastně ze dvou částí. To jsem v životě neviděl. Vanilková pasta, jo. Kolik čeho? Tofu kolik kostek? 4 kostky? Ne, 600 gramů. Kdo by byl náhodou smutný, nebo třeba vidí v dnešní cooking show, že ta láska občas chybí, občas pokulhává. Samozřejmě jsou hezké dny, ale jsou i těžší dny, jako je třeba tady ten. Tak se prosím vás nebojte, že byste kvůli Valentínu museli ten vztah na sílu držet, protože svátek mají i nezadaní, a ten je konkrétně 11. listopadu, jmenuje se Singles Day. V Americe to je zajímavé, že obchodníci hlásí větší tržby na Singles Day než na Valentína. To je oblíbené tofu, dáš si syrový zase, to ti vždycky chutnalo? Ne, to mi jedině chutnalo, jenom jsem to jednou chtěl vyzkoušet, nechci. Ale těším se na to. Myslím, že ta konzistence bude dost podobná jako Philadelphia. Rýžový syrup, ten nemáme tady a budeme prosím potřebovat 400 gramů. Wow, 400 gramů tohodle? Ne, to jsem řekla, to se omlouvám, 140 gramů, pardon. A z čeho tohle to je? Z rýže. Jako sladidlo z rýže, jo? Ano. Tyba, tak to bude mega dobrý. Pojď, přiber. Teda přiber. Přidej. Já jsem přibral přes Vánoce a jde hospod, podle mě. No, tak nějak půl. Kde jste tohle kupuje, to jsem v životě neviděl. Tesku normálně. Tohle? Teď všechno je z Teska prostě, aha. Ty se tak divíš, protože ty nechodíš do těch oddělení, co já? Já chodím akorát do KFCčka. Budeme potřebovat šťáva z jednoho citronu a jednoho... Těma, mě se na mé zbíhají sliny, já se omlouvám a se ještě na špičku. Dojď se. Musíš počkat, až to... To byl jasný signál, že ne? Počkej, to musíš počkat, až to takhle steče dolů. Jenom. That's all. No a teďko, si dej. Radši sám, pojď. Tak nějaký medík, ne? Ukaž, jak to taky. To je jak med? No med ne, ale to je taková... Co mi to připomíná, jako v životě bych neřekl, že to je z rejže. To je výborný. Tak to do sebe putruje, ne? Kam to dáváš? Jak má dobrou náladu, ne? Já si trošku rýžový syrup. Kam to dáváš? Pojď do moře. Takový interní for, prosím. Hele, budeme potřebovat teda šťávu z jedné poloviny limetky, tak já bych ji tam takhle jenom... No, já jenom tady vysvětlím for, kdyby náhodou v jakýmkoliv videu nebo Instagramu tvé Fina jste slyšeli hlášku pojď do vody a žádná voda pojď nikdy do moře, ne. A ty jsi říkala pojď do vody právě. Kdyby prosím vás nikdo nepochopil, to je ten inside joke, tak ho teďka chci vysvětlit. Je. Probudili jsme se na nejkrásnějším místě v celé Albánii. Dávám tam půlku limetky, pokračuj. Ano. Což byl nádherný takový sdílený hostel, bylo to strašně kouzelný místo. A probudili jsme se a jsme tam byli spolu na dovolení a já jsem ten den vlastně prohlásil, že ač nemám papíry a mám je propadlý, řidičák myslím, a 10 let jsem neřídil, tak dneska budu celý den řídit a ty prosím tě odpočívej, protože si to zasloužíš a pij prosím tě celý den alkohol. A už jak jsme vycházeli z toho hotelu, tak říkám, tak ale máš na sebe plavky, ne? Jdeme se rovnou koupat. Ty jsi říkal, že budeme na pláž až odpoledne. Takže no. Já jsem se připravila, trošku jsem se upravila a byla jsem ready do města. To my kluci jako nechápeme samozřejmě, že jo? Protože jsi neustále ready jak do vody, tak do města. Prostě akorát si vezmeš jiný dolní spodní oděl. Tam to začalo. Přesně. Tam to začalo a normálně cestou, tyhle to byly hádky, to bylo hrozný. Museli jsme jednou dokonce zastavovat, protože tam se brečelo a říká, prosím tě, zastav, já se tady brečím. To ne, ty zastavil, to vůbec není pravda. Na vyhlídku, tam lidi se fotili, říkali, wow, I love Albania, a ona tam. Poš, což byla taková lokalita, kde byly právě pláže a moře. A normálně celou dobu, ale ona byla na zabití, nasraná, neustále. Jsem byla alkohol, smutná. Tak jsme prostě přišli do té vody a najednou z ničeho nic, jak lusknutím prstů, ji vidím, jak se koupe po krv těch vlnách, tak je to sníha háže až na mě. Pojď do vody, to je skvělý, pojď do vody. Takže od týmu to říkáme, že vlastně pojď do vody je takový heslo pro to, aby jsme byli dobrý. Jak si to už většinou já. Blbý bylo, že nás to třeba postilo v Tiraně, v hlavním městě Albánie, nějaká nasranost, tak tu chvilku hledat moře je velmi složitý. Víš, jakmile se pohybujete v Praze, tak je to docela blbý. Ode dneška víme, že na tebe platí rýžový syrup. Tady ta show se láme na dvě show. Jedna před rýžovým syrupem, která byla takhle. A druhá po rýžovým syrupu, tak, která je takhle. Ale co kdybychom se zaměřili na to vlastně, jaký je důvod toho mýho nasrání? No za to se pojďme zaměřit. No většinou ty.
Tohle, prosím vás, bych chtěla zmínit, je úplně jako heuréka pečení, kterou já jsem nedávno objevila. Nevím, jak dlouho to existuje. Je to bomba. Tohle nahradí velké množství těch vanilkových lusků, které jsou drahý. Možná je to super, když prostě děláte v ambiente, a tohle byste tam nedaj určitě nepoužili. Nedaj se sehnat. A máme tady poslední dvě ingredience. Špetka soli. Mhm. Dáš? Já můžu sůl, jo? Jasně, jasně, pojď. A teď ještě jako poslední budeme vážit 40 gramů tady kukuřičného škrobu. To je prostě, aby to stuhlo, aby to mělo takovou lepší konzistenci. A naváž tam 40 gramů. No, každopádně, mám pro tebe kvízovou otázku, chceš? No jasně. Co se děje 30. července? Souvisí to nějak tady s tímhle? Ano, samozřejmě, tak to bych to jinak neříkal. Co by to mělo souvislost, kdybych řekl, že nějaký úplněk. Nenapadá mě nic. Tak představ si, že 30. července je Mezinárodní den cheesecakeu. Fuck, no to je opravdu. No, teďka ho teda slavíme, nebo jak? Můžeme, no, ale budeme čekat teďka jak blázni 5 měsíců. Ale tak to neznamená, že si ho nedáme mezi tím, ale že to pak jako oslavíme s velkou parádou. A že 30. července všichni tento recept můžou sdílet bez stories třeba. Ale zapište si 30. července vyrazit sdílet na cheesecake. Chci říct, že textura, normálně zatím to vypadá fakt tak cheesecake. Nejme ochutnat. Ještě ne, viď? Podle mě to ještě moc tofu, ve? Nejme ochutnat. Zase chceš? Ještě, ale to má krásnou texturu. No to jako nezmění se chuť. Když se to víc zamixuje. Ne, já se ptám, budeme mít obrazce nebo ne? Říkám ti, chceš tam dát ty maliny? No maliny tam nemusíme to dávat. No ale jak uděláme obrazec, když obojí má stejnou barvu? Tak mi řekni, chceš tam dát ty maliny, já pak tady nechci ne poslouchat, až to bude ne, nemusíme. Měli jsme tam dát ty maliny. Ne, nemusíme. Dobře, super. On to tam jako vylejt nebo co? No takhle, tak ono to asi úplně vylejt nepůjde, no já to tam přendej prostě. Mně přijde, že jsem ti dneska málo chválila, ale ono prostě to tak rychle uteklo. Ne, děláš to krásně. Jo? Krásně to zhladilo. A jak on se to sedne, jako, on se to sedne. No nesmí tam mít určitě tohleto, ještě pokus se zahladit a bude to úplně jako nejlepší podle mě zahlazení cheesecakeu ve střední Evropě. Pojď. Já vím, čemu uděláme obrazce. Rýžovým sirupem. No to podle mě nebude vidět, ale klidně pojďme. Já udělám srdíčko, jo? Ježíš, já úplně vím, jak to udělám, Počkej, mám ti nechat nějaký prostor pro tebe? Ježíš, nemusíš. Tak to není vůbec vidět. Že to nebude vidět. No, tak, to vypadá, kdyby jsme tam vylili omylem, ty vole, to je hrozný. To je právě ten emoji, víš který? Takový ten, jak tam jsou růžový srdíčka, jsou v tom tři. Puf. Tak pečíme 50 minut. No a co během těch 50 minut dělat? Samozřejmě na Valentína se nabízí jenom jediná věc. A to je, dovolím si to říct, na plnou hubu. Koitus. Dovol. Já musel příprava na další cooking show. Valentínský afrodiziakální drink. Prosecco a k tomu jahody, no. Tak jahody fungují jako afrodiziakum. Bublinky, které jsou v proseku, prosím vás, tak fungují taky svým způsobem jako afrodiziakum. Všeho, prosím vás, velký vykřičník, všeho s mírou. A to nevadí, perfektní. Fakt odpuste naší zdejší etiketu. Nebo v době, kdy to točíme, nevím, jestli 1. února nebo 14. je karanténa. Bude 100%. Ale... Jo, dobře. Ale domluvte naši etiketu stolování, nemáme sklenice ve tvaru flétny. Pan Špiček by se hrozně zlobil. Řekni kolik teda. No právě trošku jenom, jo, protože chceme to využít jako afrodiziakální nápoj, nechceme se opít, jo. Tak máme tady láhev rodované. Ježiš, to je nádhera. No to ve mně to úplně pumpuje, to vidím. Prosím vás, poslední část tohoto receptu zní, vychutnávejte ve společnosti člověka, kterého máte z celého srdce rádi. Takže Evi. Ne, tak na zdraví. Tak na Valentína, jo. Na Valentína. Na toho mrtvýho. Na vás, na vás. Na mrtvýho Valentína. 50 minut uteklo jako voda. A s tím i naše live proseka. Vidí dojmy. Ahoj, ten je krásný. A srdíčko zmizelo, se vypařilo. Tak dáme vychladnout. Vždycky prostě na horší chvíle máš nějaký for v záloze. Tak for na horší chvíle mám samozřejmě, ale horší chvíle tady není, takže není potřeba ten for aplikovat. Vždyť jsi říkal, že dneska velký špatný den. Když vybavil jsem si během té pauzy, jsem si vybavil legendární scénu ze seriálu Přátelé. Znáš seriál Přátelé? No jasně, kdo nezná Přátelé. No, cheesecake vlastně v krabici před dveřma svojí sousedky. Jsi mi říkal, kdo nezná Přátelé. Ale já jsem říkala, že neznám tu scénu. Chandler, víš, že Chandler a víš, že Rachel? Víš, že to je? Ano, herci, tak. Co hrajou Přátelé. Ano, a koho hrajou? Chandlera a Moniku, ne? To bylo to? Snědli to, byli provinělí a řekli, že pojedou do té pekárny, aby koupili novej cheesecake té paní, že ho vrátí. Konec historky, pak se brutálně pohádají. Něco jako my dva prostě, ale jakože ještě horší. Tak to vypadá z toho důvodu, že jsem se na to vzpomněl, že teďka jsme dali za okno ten cheesecake.
a bojíme se, že spadne. A Rachel to spadne na chodbě. On tam přijde, vysměj se jí, drží to na talířku a ona je taková svině, že mu to takhle práskne do toho talíře a mu to spadne taky. A přijde Joey a ta končí ta scéna konečně a tady je ta nekonečná historka. Wow, tak co to máme dobrého? Vytáhne si vidličku, začnu to jí s nima. Právě že byl pátek a pán přede mnou kupoval dva pugety. Každý pátek prostě domů nosí kytku, aby prostě jí to udělal hezký. A vždycky nosí i mámě, proto máte dva pugety. Já úplně vidím, jak ty v té frontě se stvářila. Mně to přišlo hrozně hezký, ale ten pán byl fakt strašně sympatický, jakože fakt z něho jako dobrá energie sršila. Tak kdyby tam byl týpek, který úplně stejně vypadá, stejně se chová a řekl by, každý pátek svojí manželce kupuju tady ten kaktus, co máte fakt za 49. Hele, najednou by žádná atmosféra nebyla spána. Jakože fakt. Tohle je povrchní. No a proč říkáš, že je to povrchní jako? Ježiš, tak se jsem zmrazil. Aha, dobrý, tak jo. Řekni ještě nějakou historku. Ne, já už žádnou nemám. Žádná nebude tak blbá jako tamhle. To nikdy. Ne, ten příběh je hezký, to je inspirativní. Já jsem to představil prostě tak, že... A tak to je zase jenom v tvojí hlavě, tak... Pardon, fakt já jsem zkažená povaha, ne, to je fakt můj hlavě, myslím, že to hezký. Ale kytky to... nosíš, to je dobrý. Nosím kytky, ano, nosím kytky. Ten cheesecake ideálně by měl několik hodin ležet v chladu. Ideálně přes noc. Jo, takhle, přes noc. Přes noc v lednici, no. Ježiš, no, tak ukaž. Já už si těším, vytáhni. No, nějaký malinký takové. Ale teď to měl být takhle. Můžu dolejt proseko, nebo to už nechceš? To já chci, ježišmarja. Tak tohle bude mít do srdce hodně daleko. To je pomocná díl na tohle. Počkej, co já to dělám. Co to dělá? Teď to ani není ve středu, prosím tě. Tak ale ty seš. Aha, jo, tak to dobrý. Jo? Já už ani neudělám ani srdce ze hod, ty vole, tak to je v prdeli. Z dálky to bude vypadat jako srdce, to je zblízka jenom. To je tvůj argument na všechno. To až se upeče, tak to bude dobrý. Co, pěkný, ne? No, vypadá to pěkně, já jsem úplně překvapená. Tady takhle ukážu. Vypadá to pěkně. A je to teda nic. Jako cheesecake má být dvakrát tak větší, podle mě. Chci říct, že to bude sytější. Takže možná... Stofu? Sytější? No jasně. Tak to je bílkovina. Na hezkého Valentína, Vítku. Ty jo, na hezkýho. Bereš si to za hodou? Ne, bez. Pak až si hodou. Dobře. Tak počkej. Vydrž. To je pěkná konzistence. Vypadá to jako... Zatím to vypadá autenticky. Ty si tomu vyjádřit, nebo mám já? To je tofu. To já cítím jenom tofu. A to jsem jako vám řeknu, měla fakt cheesecakey dobrý, jo. Jako není to špatný. Musím říct, že to chutná o dost líp, než ta syrová konzistence. Ale nejde to vůbec do krku, to úplně ti zůstává takový povlak na jazyku. Za mě tam chybí nějaká ingredience. Pro mě by to hodně vytáhly ty borůvky, nebo maliny do toho. Nebo nějaký cukr do toho, nebo něco. My jsme to udělali, tak bych teďka udělal takovou věc, že bych tam prostě na to hodil hodně přeslazenou nějakou čokoládovou polevu nebo šlehačku. No přátelé, tak co na to říct? Tak já nevím, tak kolik dáváš? No, 4 bych dal, no. 4? Já jsem chtěla dát 6 a říkala jsem si, že nechci být moc tvrdá. No tak pojďme uzavřít teda dnešní valentýnský speciál. Dílejte tohle, lajkujte to video, určitě jste ho už dali odebírat, protože několikrát v tomto videu vám zazvonil zvonec, což je úplně nový efekt, do který během editu jsem zakomponovala tvoje Fína. A příště opět 1. března se uvidíme. A já si myslím, že bychom mohli vařit 1. března, jestli s tím souhlasíš. Teďka mě to napadlo úplně z patra, že bychom mohli udělat zabíjačku veganskou. Jakože masopustní veganskou zabíjačku. Já se těším na tlačenku, rozhodně. Tak dáme. Ty uděláš tlačenku, já udělám jitrnici. A hledáš si recept sám, jo? Tak jako stačí ta tlačenka, si myslím, že to jako postačí, když budeme dělat společně tlačenku. Čau, hezkého Valentína. Čau, bročkis. Tak se mějte a nezapomeňte nás ještě prosím vás sledovat na Instagramu. Dejte like tomuto videu a dolů do komentářů napište... A jo, pozor, komenty. Jakýho máte nepřítele, kterým bychom mohli poslat zbytek toho cheesecakeu? Jak budou trávit Valentína, ne? Třeba? Jo, jak budete trávit Valentína, jestli ho slavíte, kde ho slavíte, kde ho budete trávit v lockdownu. Třeba máte nějakou tradici speciální na Valentína. Jo, takhle. Jestli třeba pečku... Cheesecake s bramborovým salátem. Přesně něco takového, no. Prostě jaký druhý Vánoce. Vy a váš Valentín, zajímá nás to. Vy a váš Valentín. Se mějte krásně, zapomeňte nás sledovat na Instagramu, odebírat kanál, dát like tomuto videu. To jsi říkala. To je pravda. Tak ještě to jenom zopakuju. Jsem Vítěz a tvoje Fína a budeme se těšit příště, zase 1. 3. Tak se mějte krásně. Naschledanou. Ahoj.